Ahoj, tady Maty. Video už točím po 11. a už mě to opravdu štve, takže to bude jen v rychlosti. Rychle, no. Nebojím se říct, že jsem jí splnil 33. sen, protože jsem viděl nejúžasnější lidi, hlavně moji rodinu, to vás. A viděl jsem hlavně Justina, je to můj idol, který už 4,5 let ho prostě úplně žeru. Jsem nejšťastnější člověk, protože mám tu nejlepší rodinu. Beliebers, to jste vy, a prostě nemůžu vám nic vytknout nebo tak, prostě vás miluju a hlavně v naší rodině jsou nejkrásnější holky, samozřejmě i ty, která si to právě pustila. Prostě vás mám rád jako nikoho a moc si vážím toho, že jste se mnou a že mě aspoň trošku máte rádi, protože já vás mám rád úplně nejvíc. Tak. To je asi všechno, doufám, že se vám líbilo, příště video natočím další, jen teďka není vůbec čas, musím se ještě učit. To je všechno, děkuju, navždy budu váš, Maty.